Dobrý den, vítám vás u Ekonomiky v souvislostech. Nejprve dovolte, abych vám poděkovala za vaši podporu týkající se minulého vysvětlovacího videa. Moc si toho vážím, děkuji za to. Byla to velká opora v úplně nelehkých dnech a jsem také moc ráda, že přibylo tolik sledujících na tomto kanálu, kde se snažím věnovat tématům domácím i zahraničním, která jsou buď zcela opomíjena, anebo tématům, která jsou prezentována poněkud jednostranným, ne úplně pravdivým způsobem. Takže ještě jednou vítejte a dnes už se společně podíváme na jedno z těch obsahových témat, a sice téma týkající se zemědělství. Já vím, že to zemědělství u nás je taková dlouhodobá popelka, je to sektor, o kterém se hovoří docela málo, nejvíce samozřejmě o zpracovatelském průmyslu, kde taky pracuje nejvíc lidí, nějakých přes 28% těch pracujících. Ale přece jenom si myslím, že zemědělství si zaslouží naši pozornost, že to je důležitý sektor a že velmi často jsou zemědělci tak nějak jako oběti vlastního úspěchu, protože dnes s velmi malým počtem lidí pohybujeme se v těch vyspělých zemích mezi 1–3% podílu na pracujících, tak že zkrátka se řekne, tak je jich málo, tak to tak nějak jako statisticky vyškrtneme. Ale zemědělství a potravinářství podle mého názoru patří ke strategickým sektorům a myslím si, že to, co se kolem nás děje, ta řada krizí, která vlastně jedna střídá druhou a často se k jedné připojuje druhá, třetí, pátá, že nám to ukazuje, kde by měl být náš zájem a že se čím dál víc projevuje i ten trend směrem k té reálné ekonomice, i když pravda, hodně se hovoří o tom, kde se bude těžit měď a litium, ale jako to, co snad budeme jíst a odkud, je docela důležité, řekla bych já. Takže dnes jsem připravila téma týkající se agrárního obchodu a budeme tedy hovořit dominantně o České republice. Pojďme se na to společně podívat. Mě ten výsledek toho agrárního obchodu, musím říct, šokoval. A to patřím k těm, kteří to sledují dlouhodobě, není to jako nějaký jednorázový zájem, že bych si řekla, to je pěkný graf, tak použiju, protože se dlouhodobě zajímám o to, jak vypadá situace v našem zemědělství, ale i ty zemědělské trendy, které se vyskytují jak v našem okolí, tak řekněme i u těch vzdálenějších zemí, protože i to nás samozřejmě ovlivňuje. Tak, tenhle první graf si myslím, že nám ukazuje, o čem vlastně dnes budeme hovořit. Schodek agrárního obchodu je čirá katastrofa. Tady vidíme tu dlouhou časovou řadu a je patrné, že teda bohužel se dostáváme na rekordy, akorát tedy na rekordy, o které bychom asi normálně moc nestáli. Já si myslím, že tahle situace už je opravdu nebezpečná a že to je situace, která ohrožuje naší bezpečnost. A myslím si, že spíše tímhletím bychom se měli zaobírat, než přípravami na útočnou válku, pořizováním velmi předražených stíhaček, které pravděpodobně stejně nikdy nedostaneme. Takže tohle je podle mě jeden z těch klíčových problémů české ekonomiky. Má nicméně určité společné rysy celkově s ekonomikou. Na to se podíváme za chviličku. Nejprve ten trošku podrobnější pohled. Tak, první, co je potřeba říci, a vidíte to i na tom grafu, viděli jste to na tom grafu, je, že se jedná o nejhorší výsledek za samostatnou Českou republiku. Měli jsme teď hodně takových rekordů, měli jsme rekordní propad spotřeby domácností, měli jsme rekordní míru inflace od vzniku samostatné ČR, tak teď tady máme tenhle problém, to znamená největší schodek agrárního obchodu od roku 1993.
Dovozy silně rostou a i když se velká pozornost věnuje třeba exportu, importu automobilů a součástek a strojírenství a podobně, tak ono jako 400 miliard není zrovna málo. A je to skutečně něco, co výrazným způsobem zatěžuje celou naší obchodní bilanci. Schodek překonal 60 miliard korun a je potřeba se podívat i podrobněji dovnitř té jednotlivé struktury. Ty agregátní čísla jsou děsivá sama o sobě, ale je potřeba se na to podívat podrobněji. Je patrné, že jsme vytlačováni u té naší tradiční exportní komodity u obilí a jedním z těch důvodů samozřejmě je, že se na evropské trhy dostávají komodity z třetích zemí. Já už jsem tady o tom hovořila u videa, které se týkalo Mercosuru, kde právě ten spor o zemědělství byl velmi, velmi výrazný. Mluvila jsem o tom, že třeba Itálie nakonec dohodu podpořila, ale Francie se i pod tlakem svých zemědělců postavila proti. No a zkrátka dobře, na ten trh EU jsou pouštěny čím dál prostě více dovozy ze zemí, které často nesplňují a nemohou ani splňovat ty velmi přísné normy, které jsou stanoveny v rámci EU. To znamená, nastává tam vlastně situace nekalé konkurence. Zhoršuje se také saldo u ovoce a zeleniny, což tím jako bych se netrápila, kdyby to byly avokáda a podobně, ale v drtivé většině případů se prostě jedná o ovoce a zelenina, která je možné prostě pěstovat u nás. Není to něco, co bychom prostě museli dovážet. Asi se nebudeme bavit o to, že bychom tady v Polabí začali ve velkém pěstovat banány. Že? No. Samozřejmě olejniny a řepka další problém. No a také potřeba říct, jak vypadá ta strana toho exportu, kde tu situaci ještě jakoby zlepšuje, já bych řekla, deformuje statisticky vývoz tabáku a tabákových produktů. Je vám asi jasné, že ten tabák se nám tady jaksi pěstuje, že? Takže to, že se na našem území nalézá jistá nejmenovaná firma a zásadně silně exportuje, ovlivňuje ten celkový obrázek. Proto myslím, že je důležité to zmínit. Kdybychom tohle vynechali a soustředili se na ty domácí kapacity, tak se dostáváme na schodek 73 miliard korun, což u sektoru, který bývá vnímán jako maličkatý, je teda docela, hodně. Vím, že tohle téma bývá často opomíjeno nejen proto, že v zemědělství pracuje málo lidí a jsou považovány za minoritní skupinu a že se nevnímá jeho strategická důležitost, podle mého názoru. Ale je tu ještě jeden názor, který je velmi silně spjat s neoliberální ekonomikou. Tedy ten, že není problém, že tady je nějaký jako agrární schodek, který se zvětšuje, prostě země mezi sebou obchodují na základě efektivity, když to někdo vyrobí efektivněji než my, tak my to prostě dovezeme a zase budeme vyvážet to, co jsme efektivnější. To je takový učebnicový příklad neoliberální ekonomiky, která dominovala od těch 80. let. Nejenom, že tím zamořila celou vysokou školu ekonomickou a řadu dalších škol u nás, ale řekněme, že u nás je to stále převažující typ myšlení. Proto taky, když uvidíte ty různé ekonomy, tak jako pořád budou omílat tyhle ty fráze. Problém je v tom, že ono, to ekonomické přemýšlení a důraz na témata se vyvíjí ve vlnách. To znamená, ano, v těch 80. letech bylo tohle populární a nějaká potravinová soběstačnost patřila jako vetež někam do koše. Nicméně v současné době, zaplať pánbůh, ta situace se mění a ty pojmy, jako je strategická autonomie, strategický sektor, odolnost ekonomiky, nejenom, že se o nich hovoří na konferencích nebo i v Davosu, ale že se skutečně začíná jednat prostě více tímto směrem. Je totiž patrné, že žijeme ve světě, v němž velmoci velmi rádi vytěží jakoukoliv slabost, kterou máte, aby vás pak na základě toho zmáčkli. Ano, malá ekonomika nebude mít nikdy takovou pozici jako ty veliké, které mají 1,4 miliardy lidí, ale to neznamená, že to musíte těm vašim nepřátelům nebo rivalům ulehčovat. Často skutečně stačí si provést ty domácí úkoly trošku lépe a tu pozici minimálně k tomu vydírání snížit nebo zmenšit. No a samozřejmě je to i otázka vlastní odolnosti vůči krizím a asi jsem naivní, ale já si prostě myslím, že zajištění energie, vody, potravin a jejich zpracování prostě patří k základním strategickým úkolům státu. Nechci se teď věnovat uhlí, ale myslím, že úvahy jako zatopit uhelné doly
je něco tak hloupého, že nemám slov, ale bude to znít zřejmě od těch lidí, kteří tvrdí, že to není pohoda, že to je pohoda. Páč, my si to všechno přece dovezeme, elektřinu si dovezeme, jídlo si dovezeme, všechno si přece dovezeme. Nebudeme se starat odkud, za jaký ceny, s jakou kvalitou, prostě dovezeme. No, tak tenhle způsob přemýšlení já nezdílím a jak říkám, dneska se samozřejmě velmi silně vrací ty úvahy o soběstačnosti, strategické autonomii a podobně. Druhá věc je potom ta odpovídající politika. Jenom možná ještě připomenu, že velmoci podle těch úvah neoliberálních u potravin nejeli nikdy. Velmoci se vždycky snažili, někdy jim to šlo hodně pomalu, třeba u Ruské federace, někdy jsou v tom velmi zdatní, Spojené státy, aby prostě měli své vlastní potraviny a někdy dokonce, aby byli významnými exportéry těch primárních komodit. Tak, pojďme se podívat dál. Takže nejhorší výsledek a to, co já vidím jako makroekonom, je, do jaké míry ten agrární obchod vlastně kopíruje to, co se děje v celé ekonomice. Jo? My vyvážíme obilí, živá zvířátka, mléko a dovážíme tu přidanou hodnotu, což je do určité míry vzorec v celé ekonomice. To znamená, jsme stlačováni na tu nižší přidanou hodnotu, což je naše pozice, která se ukotvila od té transformace, kterou já si dovolím tak drze kritizovat, jak by napsali Novinky. Že? A tady to vidíme velmi, velmi silně, to znamená, dovážíme ty hotové produkty, sýry, maso, zejména vepřové maso a masné výrobky. A to samozřejmě ovlivňuje tu naši bilanci. Ale pozor, ono to neovlivňuje jenom tu bilanci. To je potřeba říci, protože jedna věc je bilance a druhá věc je, co vám to dlouhodobě s tou ekonomikou dělá. A dlouhodobě vám to dělá pěkně prosím to, že vám začnou mizet kapacity. To znamená, že nemáte ty závody, nemáte ty zemědělce, nemáte ty potravináře, ztrácíte tu znalost, ztrácíte tradiční značky, ztrácíte trhy, na které jste vyváželi ty značky, nebo ty domácí, ztrácíte prostě prostor na ten odbyt domácí nebo zahraniční a to už si myslím, že je věc, která je velmi, velmi nebezpečná. Koneckonců to, co znamená ztratit kapacity, teď zjišťují ve Spojených státech, částečně i ve Velké Británii a zvrátit tenhle proces sice jde, ale je to velmi obtížné a časově náročné. Takže já bych byla radši, kdybychom se jaksi bez něj obešli v případě zemědělství a potravinářství a prostě mu zabránili a nedovolili další srážení našich kapacit. Jaké jsou důvody? Já předpokládám, že vím, že tenhle kanál sledují i zemědělci, takže možná napíšete vaše další zkušenosti, ale z toho, co já tak vnímám, je samozřejmě otázka toho, že ten společný zemědělský trh není až zase tak moc společný. A rovný teda není vůbec, to znamená, používá se celá škála různých národních dotací, velmi silně třeba v Polsku, ale nejenom tam. A my dovážíme skutečně potraviny, které jsou významněji dotovány než ty naše. To je potřeba na rovinu říci různými způsoby, ať už to je třeba placení sociálního pojistného za zemědělce a podobně. A to samozřejmě zase jsme na nějaké jako poměrně dost neférové konkurenci. No, bývalá vláda se bohužel postarala o to, že bojovala proti velkým a středním zemědělcům, hlavně družstvům, které musím říct, že mi tak nějak hodně leží na srdci, to se prostě přiznám, že to tak je. A nemyslím si, že tohle byla dobrá politika, protože pod nenávistí vůči jedné firmě se potom jako drtí prostě celý ten sektor. A potom jako spíš dochází k tomu, že ty střední jako odchází a ta koncentrace bude probíhat směrem těm úplně největším. Že? No, a to nevím, jako jestli je zrovna tohle jako ideální záměr. Máme samozřejmě i roztříštěné vlastnictví půdy, takže z hlediska plánování to pro řadu těch zemědělců malých, velkých, středních není úplně jednoduchý. No a samozřejmě jsme i v té situaci, kdy zemědělci a potravináři nemají úplně snadnou cestu do těch nadnárodních řetězců. Tady máme dvě velké skupiny, které vlastnicky, ne podle značky, ale vlastnicky tomu trhu dominují. Já už jsem zmiňovala, třeba prostačilo ten Kaufland, prostě, který jako si vytvoří právní formu tak, aby tady vlastně jako neplatil vůbec nic. Pak si tam dá ještě z lásky k Česku. Že? No,
Takže tady je prostě celá řada velkých deformací a zemědělci bezesporu doplní to, že když se ozvou, tak budou vylistováni, jaký jsou prostě lhůty na splacení faktur, jaký je s nima jednání a prostě to, že tady máme prostě španělské vepřové, které původně mělo jít do Ruska, pak se prostě všechno nacpalo sem, že u vepřového masa jsme na soběstačnosti kolik? 35%? Myslím, že to je po 40, jo? Zhruba takhle. A to všechno ale vede k tomu nejhoršímu podle mě, a to jsou ztráty těch kapacit. Zemědělství a potravinářství. To si myslím, že je velikánský problém. Možná se zaznamenali zánik dalšího cukrovaru Hrušovany. To byla samozřejmě otázka dovozu komodit z Ukrajiny, že jsme u toho. No a samozřejmě s tím souvisí i takový jako malý skromný dotaz, kdo bude tu půdu nakonec vlastnit, jakým způsobem se bude koncentrovat to vlastnictví, protože situace tohohle typu s tím tlakem vedou nutně k tomu, že prostě řada firm odejde z toho, přestanou prostě hospodařit a začne prostě probíhat koncentrace, ať už domácích nebo v zahraničních rukou. Je tu podle mého názoru celá řada velmi nebezpečných tendencí. A to, co mě na tom trápí vlastně dlouhodobě nejvíc, je, že skutečně to zemědělství a potravinářství je taková popelka, přitom to je něco, bez čeho se jaksi neobejdeme. A jak říkám, prostě velmoci jsou si vědomi strategické důležitosti zemědělství a snaží se, co jim jen síly stačí, prostě zabezpečit produkci pro své obyvatele. Další věc, kterou mi možná napíšete do komentářů, je, že by se Češi měli rozhodovat jinak, až by měli dávat více, pokud se tomu vůbec dostanou ovšem, přednost českým produktům. Tady prostě dlouhodobě platí, že čeští spotřebitelé jsou extrémně orientováni na cenu. Ono je to dáno také tou obrovskou, prostě tím závanem slev, kdy ta cenová transparentnost v tomhle sektoru, myslím, maloobchodních řetězců je strašně malá. To znamená, je velmi obtížné vlastně porovnat, co je levnější, co je dražší, pokud se orientujete výlučně nebo dominantně podle ceny. To je další problém, na který je potřeba se podívat. Mimochodem neřeší ho pouze v České republice, je to problém, který vnímáme i v dalších zemích. To znamená třeba jako země původu nebo určitá třeba domácí značka nebo regionální produkt. Prostě pro českého spotřebitele to hraje relativně malou roli. Máme k tomu i řadu výzkumů, které ukazují, že ta preference ceny je obrovská ale nejde úplně v ruku v ruce prostě zároveň s kvalitou. Myslím, že ten problém dvojí kvality je něco, o čem se hovoří nejméně 10 let a vlastně těžko říct, že by tady jako došlo k nějakému jako zásadnímu posunu. Určitě platí, že bychom měli více přemýšlet nad tím, co jak si do sebe dáváme jako náš pohon, čím se to vlastně krmíme, případně kde nakupujeme, ale pro většinu lidí je to prostě zautomatizovaný proces, při kterém dominantně hlídá cenu. A když je zlé, když je ekonomická krize, byla vysoká inflace, tak samozřejmě ten tlak uspořit na tom je ještě mnohem větší. Takže ano, máme tu koopy, někdo nakupuje u farmáře, někdo prostě chodí na trhy, což je bezesporu jako hezké, ale o to vám netvoří ten objem těch nákupů. Ten objem těch nákupů se skutečně odehrává v maloobchodních řetězcích, dominantně tedy vlastněných nadnárodními firmami, velmi silnými. Určitě je tady prostor pro to, aby zemědělci více spolupracovali v odbytových družstvech. Přístup jako ala naši furianti, který se tam taky občas vyskytuje, tak jako sorry, tohle musí jít pryč, protože ta spolupráce v tomhle sektoru je obrovsky důležitá. Je tu samozřejmě i velký prostor, dokonce zásadní pro vládu, ale i pro nás, pro spotřebitele, pro naše každodenní rozhodování. Ale pochybuji, že moje video změní jako spotřební návyky drtivé většiny spotřebitelů, kde skutečně ta orientace na cenu u nás vychází extrémně silně i ve srovnání třeba s jinými zeměmi. S Rakouskem ani nemusíme, tam ta kultura, nebo Itálii a jejich koopy, že je poněkud jiná. Máte nějaký jiný nápad? Šli byste na to nějak jinak? Trápí vás to? Asi ano, když se díváte na tohle video. Nebo si myslíte, že je potřeba to vzít za úplně jiný konec? A nebo jste toho názoru, že jako je to jedno, že prostě budeme vyvážet ty auta a dovážet to jídlo a co? Je to nějaká mezinárodní dělba práce.
děkuju za to, že jste aktivní, že dáváte palec nahoru. Já nemám žádnou miliardářskou podporu, takže tenhle kanál opravdu, když se podíváte na ta stará videa, tak vidíte, že vzrostl organicky z dola. Není tam jako žádná placená reklama, nic takového. Je to na vás. Děkuju moc za vaši podporu a budu se brzy těšit zase u dalšího ekonomického videa.